Na pátém místě se umístil se startovním číslem 85 Michal Lackov, Slovensko. Na čtvrtém místě se umístil se startovním číslem 82 Michal Šindelář. Martin Šindelář, na druhou stranu, omlouvám se, na druhou stranu. Top 3, pojďme na finálovou trojku. Na třetím místě se umístil se startovním číslem 81 Karel Pospíšil. Na druhém místě se umístil se startovním číslem 86 David Klupták, Slovensko. Mistrovství 2019 kategorie Men 2 se stává Zdeněk Braniš. Dámy a pánové, toto je kategorie Nabamen 2 do 179 cm na mistrovství České republiky na Baba FF Czech Republic 2019. Poprosím pánové pro fotografii libovolnou pózu. Pokaždé na Slovensku mají novoupečené závodnice. Prosím pánové, první trojka, aby zůstala na pódiu, první trojka. Libovolnou pózu, pánové, libovolná pózu pro fotografii. Na třetím místě 81, který Pospíšil, na druhém místě 86 David Klupták, Slovensko. Vítězem se stává 84 Zdeněk Braniš. Zdeňku, ještě neodcházej, ještě prosím. Nějakou pozu nám ještě prosím dej pro fotografii. Zdeněk Braniš je náš reprezentant, který bude startovat na mistrovství světa NABY 2019 v Severním Irsku v kategorii Masters nad 50 let. Dámy a pánové, toto je chlap nad 50 let. Výborná forma. Gratuluji. Děkuji.